Hezký den, vážení přátelé. Vítáme vás na webu www.životbezhranic.cz a rádi bychom vás informovali o tom, že jsme pro vás vystavili nový článek našeho průvodce, autora Roberta Slováka, který je nazvaný Co je sen a jak vám může pomoci ve vašem životě. Neboli 7 důvodů, proč vlastně svůj vlastní sen mít. Robert píše v článku, že sen je pro většinu lidí pouze to, co se jim v noci zdálo. Nějaký příběh či obraz, který je ve spánku často docela živý. Nicméně pro lidi, kteří chtějí dosáhnout nějakého úspěchu, chtějí jít ve svém životě dál, chtějí se dotknout svého potenciálu, naplnit své poslání, tak potřebují mít nějakou vizi, nějaký sen, něco, za čím můžou jít, nějakou představu ve své mysli, která je dostatečně hodnotná pro to, aby ji naplnili. A vložili určité úsilí do toho, do té práce, do toho naplňování téhle té vize, tohoto snu. No a Robert popisuje v článku, jak, nebo respektive sedm důvodů, proč vůbec mít svůj sen. Jeden z nich je, že sen je oheň touhy. Druhý, že vám dá sílu a energii. Třetí, že je to příležitost, jak utéct ze všednosti života. Čtvrtý je odpověď na nudu. A pátý důvod, proč mít sen, je, že dá smysl vašemu životu. Šestý důvod, proč mít svůj sen, je, že prosvětlí váš den. No a sedmý důvod, ten si určitě přečtěte, protože ten je na trošičku delší příběh, který vám dá obrovské poučení ve vašem životě. Na nic tedy již nečekejte a klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Hezký den.